Křížem, krážem, linoritem. Tento název nesla akce v Hlučíně, kde byl představen zajímavý kalendář na rok 2016. Příprava před samotným představením kalendáře ve finální podobě byla velmi náročná a zdlouhavá. Ty malé grafiky, které jsou v kalendáři, tak ty vznikaly v roce 2014. Takže loni, a byla to pětiměsíční práce zhruba, takže jeden obrázek 10 hodin, 350 hodin. Dobré základy však byly dány již v rámci předešlého projektu, spojeného s tvorbou Pexesa. My se rozhodli udělat Pexeso pro Hlučín, byla to taková občanská iniciativa, tehdy to radnice nepodporovala, v podstatě nikdo to nejevil žádný velký zájem. Vydala jsem Pexeso a teďka letos mě oslovili z města, že by na základě toho Pexesa, které viděli, chtěli vytvořit kalendář. Takže do toho kalendáře byly vybrány obrázky, které byly původně vytvořeny pro Pexeso a mají nový kabátek, nový linorit nahoře, takový větší. No. Jednotlivé motivy místní rozhodně osloví, protože zde mohou najít kousek své domoviny. My jsme se úplně náhodou sešli v kavárně u kafe. A vlastně začalo to tím, že vlastně paní Hranáčová mi u toho kafe začala ukazovat to Pexeso. A já jsem byla úplně udivena na zaprvé tím, jak to vypadalo, opravdu i těma motivama, že vlastně vidíte, hrajete si ve skutečnosti Pexeso a jsou to věci z Hlučína. Na základě toho potom vznikla myšlenka, že opravdu je to škoda nevyužít, mít to takhle ladem. A vlastně z toho vznikl následně kalendář. Hlučín a Hlučínsko je líhní umělců z řad občanů. Já jsem strašně rád, že paní Hranáčová tady žije, že tady tvoří, že objevila ty krásy Hlučína, ta zákoutí a snažila se je v těch svých linoritech vlastně zobrazit. Už tím, že vydala to Pexeso svým vlastně samizdatem, svým vlastním nákladem, byl neskutečný počin. My si ho strašně vážíme a proto jsme si řekli, že vzhledem k tomu, že příští rok město bude slavit 760 let od svého založení Přemyslem Otakarem II., tak tyhle ty její linority použijeme jako základ pro výrobu kalendáře pro příští rok. A já jí moc za to děkuju. Kalendář byl dán do tisku jen v řádku 100 kusů. Pokud vás zaujal, neváhejte si ho co nejdříve pořídit. Tiskli jsme jich 360, je to taková sběratelská záležitost, to znamená omezený náklad pro sběratele, prodává se to v infocentru v Hlučíně. Jsem ráda, že opravdu takové lidi tady máme, kteří se zajímají o cokoliv v Hlučíně a jsou ochotni něco pro to udělat. Z Hlučína Markéta Plačková. Yeah.